Činoherní studio Ústí nad Labem funguje v krajském městě už od roku 1972. Od svého vzniku uvedlo již celou řadu textů v českých i světových premiérách. Kromě divadelní předlohy divadlo adaptuje i prózu či filmové scénáře. Tématicky se činoherní studio zaměřuje na regionální a globální témata a svým repertoárem se snaží oslovit široké publikum. Zeptali jsme se ředitele Ústeckého divadla Vladimíra Čepka na to, které hry studio v tomto roce ještě uvede. Máme ještě spoustu představení, samozřejmě Vánoční pohádku nebo pohádku, Ronia dcera Loupežníka je to v současné chvíli a dále máme představení ještě i pro dospělé, na které bych chtěl pozvat. Je to teďka ve čtvrtek 19. soukromá Vychřice. V sobotu potom hrajeme komedii Benefice a zachraň svého Afričana. A jak možná mnozí diváci ví, hrajeme i mezi svátkama, kde zase uvedeme dvě pohádky, Roňu Loupežníka a Dobláta a zase zpět a také večerní představení Láska práce, Láska práce. Rok 2013 se pomalu blíží ke konci a proto jsme se ředitele studia zeptali i na bilanci uplynulého roku. Myslím si, že jsme měli úspěšný rok, samozřejmě narušili to malinko povodně, kdy byl ten výpadek, že jsme skoro tři týdny nehráli, nemohli jsme hrát, ale vyzdvihl bych v podstatě krásné představení, které se myslím, že velmi povedlo, Josefa Jedličky, textu, inscenaci textu Josefa Jedličky, kde život náš je v půdy se svou poutí. A samozřejmě zatím houvně navštěvovanou a vyprodanou skrocenkou, tedy skrocení zlé ženy. Zároveň bych rád vlastně zmínil třeba spolupráci s Děčnickým zámkem, kde jsme v létě vlastně opener uvedli naše představení Romeo a Julie. Červnová povodeň zasáhla ústí v podobném rozsahu jako ty v roce 2002 a proto nás zajímalo, zda se divadlo z následků velké vody už naplno dostalo. Po povodních už je všechno v pořádku, naštěstí tedy oproti roku 2002 ty povodně nezasáhly divadlo, zasáhly pouze spodní, zasáhla teda pouze spodní voda, to znamená kotelna, sklepy a věci, které tam byly a rozvaděče a tak dále už jsou, jsou v tuhle chvíli opravené, takže jedeme na plný výkon. Představení budou v divadle probíhat i po novém roce tak naše poslední otázka zněla, na co se mohou diváci těšit v roce 2014. Z premiér vlastně plánujeme do konce sezóny ještě tři věci, a eh, jednak tedy zpracování eh, televizního seriálu Okres na severu. Eh, potom vlastně komedii z nejklasičtějších, eh, inscenací textu Georže Fejdo a Brouk v hlavě. A jako poslední vlastně do června, červnová, červnová premiéra bude muzikál na text Václava Matouška, který má zatím pracovní název 82 až 92.